Ještě chvíli a můj super hamburger bude hotový. Už teď se mi zbíhají sliny. Paige, co tady děláš? Vaříš? Navrhuji, abys udělal svůj hamburger mnohem zdravější a přidal do něj brokolici. Radši ať je sladší. A přidá do něj různé druhy čokolády a želé. Tak teď je to opravdu dobré. Lepší je přidat něco gurmánského. Třeba krevety. Mimochodem jako v těch nejlepších restauracích. Stop! Když tak chcete vařit, tak vítejte v challenge. Wow, kde to jsme? Zdá se, že tady budeme muset fakt něco vařit. Navrhuju, abychom začali s něčím snadným. Udělejte mi špagety. Těstoviny, to je snadné. Budeme potřebovat pouze nejobyčejnější špagety. V životě jsem nic takového nedělal. Ale myslím, že to zvládnu. Akorát, jak mám dát všechny ty špagety do tak malého hrnce? Jo, to je oříšek. Dívej se a uč se. Stačí špagety rozlomit? Pak se tam určitě vejdou. Teď je musíš vařit a pravidelně míchat. To ještě do duší, než jsem si myslel. A ne, moje špagety zčernily. To je nechutný. Ups. On vyhodil hrnec? No, myslím, že vím, kdo prohraje. A já vím, kdo vyhraje. Je. Místo malého hrnce použiju velkou pánev, na které pro začátek osmažím pár čerstvých rajčat. To je nádherná vůně. A teď můžu přidat špagety. Takhle se dělají opravdové těstoviny. Nesmysl, zapomněla si slít vodu. Takhle se to dělá. Já nic nevidím. Musím s něčím otřít brýle. Betty, doufám, že to nevadí. Na to ale můj oblek není. Vařím v něm to nejchutnější jídla, víte? Jo. A já na to nepotřebuju kostým. I bez něho udělám více výborné těstoviny. Co mám dělat? Jasně. Proč nepoužít staromodní recept než špagety? Stačí vzít do balíčky statních nudlí a uvařit je v konvici. Je to rychlé, snadné a moc dobré. Je super sedět, tak se dělají, že jo, babi? Jo, originální způsob. A já do špaget přidám nastrouhaný sýr. Díky tomu je můj pokrm ještě chutnější. Jak nedbale to děláte? Tohle všechno se musí dělat sytem pro krásu. A trochu chlobásky by taky neuškodila. Všichni ji milují. Cítíte tu nádhernou vůni? Sám bych ty těstoviny snědla. Myslím, že mé těstoviny jsou taky hotové. Je nejvyšší čas k ním přidat kečup. No, Paige, je čas ochutnávat. Dobrou chuť. Konečně, toto všechno hezky vypadá. Jen ty nudle v konvičce mě trochu zneklidňují. Myslím, že ochutnávku začnu s nimi. Fuj, to je nechutný. Teď ochutnám těstoviny s mým oblíbeným salámem. Tak to je něco úplně jiného. Moc dobrý. A poslední uchazeč o vítězství. Špagety se sýrem. Nic nechutná líp než tohle, babičko. Vyhrála jsi? Aha, věděla jsem, že vyhraju. Učte se ode mě. To je opravdu vynikající. Ve druhém kole chci, abyste mi udělali perníčka jako ze Šreka. Co? A jak se to dělá? Je to velmi snadné. Proč mi tu výhru prosím nedáte hnedka? V žádném případě. Oj, neměla jsem si takhle protahovat svůj starý krk. Nejdřív musím prosít mouku. A jistě, že nasypat nuté koření.
Bez kořice by se to neobešlo. Co to povídáte, prosím vás? A co cukr? Které sušenky se dělají bez cukru? Myslím, že s moukou to zvládnu. Nebo ne? No vidíte. Teď mám od ní celý obličej. To je ale hnus. Jo, to je fakt ohavnost. Na cukru jsem nezapomněla. Jen ho musím nasypat do rozpuštěného másla. Můj perníček bude dokonalé máslové chuti. No. Máslo se rozpustilo a teďka do něj nasypu cukr. A hezky to budu míchat. Vzniklou směs spojíme s moukou. A pak všechno vyšláme mixérem. Já na máslo taky nezapomněla. Podívejte se na ty lahodné koušíčky. Ale míchat to bude rukama. Protože sušenky se musí dělat s láskou. A taky nesmíme zapomenout na sirup. Jak se s tím máslem vůbec pracuje? Je tak lepkavé a tak slizké, že tě chce vyklouznout s rukou. No, co jsem říkal. Ale to nevadí, dopadlo přímo do cíle. A i jedna ruka mi stačí na to, abych tu věc zamíchal. Moje těsto je skoro hotové. Zbývá jen hezky vyválet. A taky je důležité to těsto změřit. Pak budu vědět, kolik sušenek z toho budu mít. Já na to používám formičky. Díky nim jsou sušenky mnohem rovnější. To jsou sympatiáci. Zbývá je dát na plech a dát do trouby. Wow, oni už to skoro mají. Jak je mám dohnat? Asi je čas, abych taky udělal z těsta sušenku. To rozhodně zvládnu. Je to jako modelovat z modelíny. Já teďka udělám takovýho perníčka. To budete koukat. Podle mě je to perfektní. Ukázalo se, že ta mouka je tak nechutná. Můj mužiček je taky hotový. A jeho domeček taky. Je čas si dát do trouby. Tak kdy už konečně budou hotové? Tadam! Podívejte, jak to mám hezký. Ty jsou nádherné. Já to mám stejně nejlepší. O, kdybych to viděla v noci, už bych nemohla usnout. No dobrá, je nejvyšší čas stavit domeček pro mého krasavce. Vidíte? Všechny části tohoto domečku jsem udělal ze sušenek, aby se potom mohl taky sníst. Už jen pohled na tenhle domeček mi dodává vánoční náladu. A já ji dostávám, když vidím tak malované perničky. Jsou tak roztomilé. Miluju bombony. Jsou tak výborný. Oj, co to dělám? Děti, potřebuji ten perníček. Ještě jsem všechny nesnědl. Wow! Betty se rozhodně překonala. To teda? Tak ochutnávej, vnučko. Wow, to je perníková chaloupka. A celá spousta sušenek. A co je to za zrůdu? Doufám, že aspoň dobrá. Fuj, to je strašně suché. To nechci. Ale tyhle se mi docela líbí. Jsou opravdu vynikající. Díky, babi. Tak a teď je čas začít ochutnávat tuhle perníkovou chaloupku. Začnu s jejími dveřmi. Tyjo, to je dobrý. Nemůžete vydržet. Je to tak dobrý, že už si s ní stojí ten dům. A taky všechny jeho obyvatele. To snad není pravda.
Jak může být děbeček tak dobrý? Mňám, tady jsou ještě bombonky. Je mi líto, že ten domeček proměnil v ruiny. Ale je opravdu vynikající. Betty, tentokrát se vyhrála ty. Jistě, že to se dalo čekat. Tlačítko, já ho zmáčknu první. Stop, já to budu. To ani náhodou. Tenhle balík peněz určitě neodmítneš. To máš. Hlupáček. Teď je to tlačítko rozhodně moje. Wow, já budu zbyt svůj dort s těmi oblíbenými sídovými Cheetos. A nejsou to jen lodéké sídové Cheetos. Tohle jsou ty nejdražší sídové Cheetos, jaké existují. Takže je to vhodná doba s nimi ozdobit tento obrovský dort. Jsou výborné. Ale jestliže na ní nebudu dávat celé kousky Cheetos, raději rozdrobím. Tak to bude mnohem hezčí. Jen se podívejte ten super vzor, co jsem vymyslela. Dortejka ozdobený mými otisky rukou. Už nepotřebuju žádné Cheetos. Au! Lindo, myslíš, že jsi královna světa? Budu tě muset vrátit zpátky na zem. Uvidím, jak budeš reagovat na tuhle chlupatou myš. Co to je za zvuk? A já se píší bojím! Konečně utekla. Teď ti můžu dělat ještě hezčí dort. A hlavně roztomilejší. Stačí jen ozdobit vršek otisky tlapek mnohem roztomilejšího stvoření. Mého kocoruka Bušíka. Co jsi to udělal? To mi ta kočka prošla celým dortem. To není kočka, to je kocor Bušík. To je dneska den. Nejdřív myši, pak kočky. No, budu muset ten dort sníst. Doufám, že kvůli těm kočičím tlapkám nebude chutnat hůř. Co když je tam na něm nějaká srst? Nebo ty tlapky byly špinavý? Dobrá. Tak ten je skvělý. Chutná prostě báječně. Dokonce je statisky tlapek tvého Bušíka. O, teď jsem nařídila já, abych ozdobil dort. Miluju Nutellu. Ale v té sklenici už skoro nic nezbylo. Budu muset něco vymyslet. To, co z ní zbylo, musím přidat do sáčku. Tak, za chvíli budu zdobit dort. Já vím, nevypadá to nic moc, ale takhle můžu na dort nakreslit libovolný vzor. Bude to hezčí i chutnější. Úžasný. Ještě tam zapíchnu perníkové svíčky a můžu ochutnávat. Je to jako mít druhé narozeniny. Wow, to musí být vynikající. To se právě chystám zjistit. Čím větší sousto, tím větší je pravděpodobnost, že svůj dort pořádně ochutnám. Oj, myslím, že tam na kousek je až moc velký. Ale ne, padám! O, kousek mám na hlavě. To je tak dobrý dortík. Chceš taky, Lindo? Ne, díky, to je nechutný. Navrhuji, abychom si dali kámenušky papír. Kámenušky papír, jo, vyhrál jsem. Wow, to už jsou zlaté Oreo sušenky. Nikdy mi ani ve snu nenapadlo, že je ochutnám. A teď jich mám tolik, že si můžu ozdobit celý dort. To je ale štěstí. A proč z obyčejného dortu neudělat opravdové umělecké dílo? Na to budu potřebovat obyčejné brčko. Prostě ho zapíchnu do dortu. Není v ideálním stavu, ale to nevadí. Tak a je to? A teď na to brčko musí nalepit sušenky Oreo. Jejich krém poslouží jako dokonalé lepidlo. Hotovo! Zbývá už nahoru položit prázdný balíček. Úžasný.
A teď se mistrovské dílo ochutnám. To je krásný dort. A báječně chutná, je tak lahodný. Nejradši bych ho zrtl celý najednou. Hám, hám, hám. Jo, ale mohl bys to dělat opatrněji. Co? Quentine, máš dort po celém obličeji. Takže teď jsem stejně sladký jako on. Lindo, místo mluvení by ses měla věnovat zdobení svého dortu. No jo, prosím tě. No, co pak asi dostanu? Špachtli? Jak si mám zdobit dort? A hlavně čím? Podívej se pod stůl. Ale ne, co se mě tak trestají? Jo, nikdy v životě jsem ještě nežvíkala rozžvíkané žvíkačky. To je ale sranda, co? To je hnus. Tohle je pro mě to největší mučení. Blé. No dobrá. Začnu ho zdobit. Hlavně na to nemyslet. No, dort je úplně celý od toho nechutné věci. Teď můžu ochutnávat. Uřízu si kousek. A? Ne, toho nezvládnu. Sluho, pojď sem, okamžitě. Chtěla jste mě vidět? Jo, sněz ten dort. Proč se tak kroutíš? Za peníze to uděláš. Souhlasím. Můžu to sníst i nafouknout bublinu. O bublinu jsem tě neprosila. Stůj! To je ale hrůza. Jsem celá toho nechutné žíkačky. Sluho, si v háji, já se ti pomstím. Ale ne! Co tam asi teďka bude? Jsem rychlejší. Ach jo. Tak, co pak je asi v tom kufírku? Nejspíš něco hodně drahého. Wow, zlaté cihly. Ale já se to rozeznám pravé zlato od falešného. A tohle zlato rozhodně není pravé ani náhodou. Je to čokoláda. Super. Takže můžu bez obav ozdobit dort cihličkami. Ale to jedno zbývající promění v něco ještě skvělejšího. Na to budu potřebovat formy na led, které už jsem se stihla objednat. Děkuji. Kouknem se. Jo, paráda. A teď nastal čas rozpustit jednu z čokolád. Udělám to svým zlatým fénem. Nádhera. Vzniklou takovou čokoládu naloj do formiček. A teď už stačí jen počkat, až čokoláda stuhne. Hotovo. Jen se podívejte na tu krásu, kterou jsem udělala. Je nejvyšší čas dokončit můj dort. Bude to ten nejkrásnější dort, jaký jste kdy viděli. Ten je skvělý. Musím ho rychle ochutnat. Chutná stejně úžasně, jako vypadá. Quentine, co sedíš? Je čas zjistit, co dostaneš. A, jasně. Cože, odpadky? Vždyť to ani není jídlo. Dobrá, budu muset něco vymyslet. Je dobré mít v životě rozum. Dokonce vím z obalu udělat velmi atraktivní dort. Nějak tomu nevěřím. Uvidíš, funguje to. Ale to není všechno. Co takhle přidat na dort papírová letadla? Tak by to bylo ještě hezčí. Hnedka je udělám. Vidíš, to je paráda, co? Přistáváme. Hurá! Pšiu! No a teď ho můžu ochutnat. To nepadálo hodně. Dort se vůbec nezarušil. Ups, spolkl jsem ten papír. Co jsi to udělal? Tak a dost, budu se muset tvého dortu zbavit. Budeš jak po mně plivat odpadky. Ne, proč jsi tak krutá?
Ne, nech toho, prosím tě. V tomhle případě je na pořádku. Hlavně nefňukej. Sledujte Multidu. Pak vám rozhodně neuniknou stejně napínavé a zabavné výzvy. Odteď už to bude vtipnější. Ahoj, ahoj!